50. narození Pavla Pravdy. Dnes je to velká pravda, že narozeniny má Pavel Pravda, tak ti přeji, milý Pavle, ať jsi hbitý jako šavle. Tak popřála bych ti, Pavlíku, určitě zdraví, protože bez toho to nejde. Aby třeba za 10, za 20 let, aby měl zase takhle dobrý nápady. Podně, ať má stále takovou páru, jako má ten vlak. Prostě další 50, to pevně stojí a ať mu to žije. Ať je šťastný, ať si ten život užívá. Tanec v těle, v duši, i v tomhletom vlaku a na tomhletom peroně. Všechno nejlepší, Pájo. Hlavně zdraví, hlavně ať se mu daří a hlavně ať je šťastný, to je to nejdůležitější v životě.